Čau, tady Vigle a vítám vás z dalšího videa z Robloxu ze hry Phantom. Máme double kill. Triple kill. Vím, že trošku upgradeovali tu budovu. Další kill. No tak co? Tady pořádně proběhnem. Co měl? Skara? Slabota. Skara slabé v týhle hře. Tak kde jsou? Ten dostal jebu. Já dobře jsem dostal teď, já. Zkouvílovat. A dobrou mi poslal. Nevadí, jdeme na. Vím, kde jsou. To je důležitý, nehře nebo není, nehře nebo jsou naši. Počkej, já jsem ho nezabil. Halo? OK. Tím se ta situace mění. Jau. To by nešlo, brácho. Ani jedno z toho by vám nešlo, kdybych to mě zabili. To by nevyšlo. To bych vám nebral. Já to hraju Call of Duty prostě stylovo. Vidím, zastřelím. Aha. On tam prostě stojí s AK-12 a střílí do mě. Je to, tak to je ono. Stejný barec. Dobře, co nemám, tyhle. Tady někdo bral nahoře 100% zakempenej, já to prostě vím. Hej, a skoro mám... Já nevidím tabulce, já se nevidím v tabulce, takže nevím. Sniper. OK, takže budeme hrát hlavně na blízko. Tato zbranice tak nebyla na nic jinou udělaná. Ty vole, tak teď jsem to jebal. Tady strašně kempí nahoře, to tady tu budovu. Čau brácho. Já chci vejtah.
Bude nahoře na střeše. Ne, to je můj. Aha. Tak se leze dolů. Jo, vlastně skočíš, ok. Mhm. Tak je jako dobrá. Něco mě kropí do zad. Ahoj bracho. Karabina. Nikoho nevidím. Tady ze zadu. Aha, tady týpek nahoře leží. Sakra. To jsem levý teda, to jsem slepý. Jsem slepej teda. Oskar je hodně opedal. Podívej se sem nahoru. Já si myslím, že někde na téhle střeše mám pravděpodobnou šanci najít. Najít lidi. Aha. Jo, on je na jeřábu. Oni vlezli na jeřáb. Tak to je jediný, co vím, je, že tam vůbec jako, že jsou tam fakticky nebezpečný a tím pádem je to pro mě jasný. Easy bráchové, easy, vyjebal jsem vás tady jako docela kolomby, no. Jako docela, jako jste to polamili, no. Jau, tak skočil jsem to špatně. Tak na jeřábu už nikdy jsou není. O jednoho hajzla míň. Tyve, ten sniper, ten mě tak strašně... Dobrá, takže teďko se zase překempili tam nahoru do tyhle z těch budov. Mhm. Dobrá tedy. Dobrá tedy, bráchové, jdem si pro vás. Kdo mi je? A... Prostě oni střílí přes zdi? Nebo jako jak, když tam leží? Halo? To nepápu. Dobre. Nechápu, že mě zabil, ale tak pojď, jdeme si pro ně. Hlava brach. To AKčko 12 je strašná svině. Hrozná. To takový level nemá, ale... By mohla hrát s touto zbraní. Nic, jdem obsadit tuto... To část.
To bylo celý? Victory, no, easy. Se myslel, že budu lepší teda v té tabulce, ale... Jde to. Jde to. No nic lidi, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste like od bezdílení a zatím čoko. Nezapomeňte se podívat na moji Facebook stránku, na moji sociální síť a nezapomeňte nás like. Popříkladně se podívejte na můj Twitch. Pokud nejsi ve skupině na Steamu, tak se přijde. Pokud ti nemáš ještě odběr, tak co tady sakra děláš? Ještě krucinál. Dělej makej mačkej to tlačítko jak můžeš. Pokud chceš vědět moji aktivitu, nezapomeň mačkat zvonek.